Ahoj, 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 zdravím vás, Krafák, u takového menšího preview jedné celkem old school hry. Jmenuje se Titan Quest a vyšla v roce 2006. A v roce 2007 k ní vyšel datadisk, který se jmenoval Immortal Throne. A před pár dněma, přesně na konci prázdnin, vyšla anniversary edice téhle hry, která obsahuje jak základní hru, tak datadisk a je na Steamu, je aktuálně ve slevě asi za 5 euro. Pokud ty hru i datadisk už na Steamu máte, tak tohleto anniversary edici dostanete zadarmo, jako stejně já jsem ji tam měl zadarmo. A pokud tu původní hru znáte, tak vám jenom v krátkosti řeknu, jaké jsou tam změny. Hlavní asi změna je, že přidali možnost multiplayeru přes Steam, přidali podporu víc rozlišení, takže můžete hrát například ve Full HD, taky zvětšili a snížili zároveň jakoby oba směry, jak můžete odzoomovat, tohle je maximální zoom, v původní hře to bylo takhle, teď můžete až takhle, je to na numerický klávesnici, se dá i ten zoom ovládat. Přidali podporu modů a přidali podporu Steam Workshopu, takže je dost možný, že se na Steam Workshopu postupně budou objevovat nějaký mody na tuhle hru. Zlepšili AIčko petů, vylepšili nějaký nebo opravili nějaký bugy, které se tam nacházely, přidali achievementy na Steamu a padají Steamové kartičky. Tak, to jsou asi tak jako nejvýraznější změny, které ta anniversary edice obsahuje, plus samozřejmě bezproblémový chod na všech nejnovějších Windowsech a tak dále. Jinak, kdo vůbec Titan Quest neznáte, tak vám ho v krátkosti představím. Jak vidíte, je to klasický akční RPGčko, který hrajete takhle jakoby z izometrického pohledu. Já teď jsem tady na jako ještě velmi malý úrovni, takže nepředvádím žádný jako velký výkony. Na designu téhle hry se mimo jiné podílel člověk, který stojí za designem Age of Empires 2 a pracovali na tom někteří lidi, kteří dělali na Diablu 2. Takže asi slyšíte, že to není úplně špatný složení lidí, kteří se na téhle hře podíleli a přesně tak podle toho ta hra dopadla. Je to jedno z mých oblíbených akčních RPGček. Systém je tam úplně klasický, máte postavu, která má prostě takovýhle skilly, vždycky na každý úrovni dostanete pár bodů, který si rozdělujete mezi kouzla, postava je klasicky, má nějaký inventář, má prostě věci, které má na sobě oblečený, ty věci mají prostě nějaký staty, plus si tady rozdělujete body do klasiky, zdraví, energie, síla, inteligence, obratnost. Ta hra je v češtině, oficiálně, plně v češtině, včetně textů questů, když se otevřu questový okno, no, to jsem zvláštnou pauzu, tady vidíte, že prostě je to česky, což je určitě pro mnohý celkem výhoda. Hra jinak je jako jeden velký svět, takhle to, co mám objevený, tak takhle vidím na mapě a vidíte, že vlastně co celý, kam jsem až prošel, tady je ten tábor, ve kterým jsem teď byl, tak je v rámci jednoho světa, nemáte tam žádný loadingy, nikde nic, to je docela zajímavý. Na svou dobu, kdy to vyšlo, tak docela jako dobrá věc, dobrá technologie. Tak právě jsem udělal level, to znamená, že já si můžu tady přidat, třeba si můžu vybrat nový kouzlo, nebo prostě něco, cokoliv. Plus samozřejmě klasika, můžete se teleportovat zpátky do města, dáte si na zem tady portálový kámen, kliknete na něj, tak, a můžete se odportit zpátky do města. Stejně jako v Diablu jste měli teleporty klasický, tak tady máte jenom takovou malou obměnu. Ve městech narazíte normálně na vendory, které můžete prodávat věci, které nechcete nosit nebo nemůžete nosit. A další věcí, kterou tady je, tak jsou tady třeba takovýhle jako jak tomu, já nevím, jak to přesně říká, jako relik nebo artefakt, který dáváte dohromady, padají vám úlomky, když dáte celý dohromady, můžete si ho
aplikovat na zbraň nebo na armor, čím se vám zvyšují nějaký jeho statistiky. To znáte i z Diabla, že jo, v podobě diamantů, v podobě drahých kamenů, který si tam dáváte. Hra je poměrně velká, je poměrně rozsáhlá, nemá klasické povolání, ale na začátku si založíte postavičku a až teprve potom na první, myslím, že první úrovni si vybíráte, co ta postavička bude dělat. Já teď už bohužel vám to nemůžu ukázat, protože už mám vybráno tadyhle, to se jmenuje Mistrovství bouře. Ta čeština někdy trošku pokulhává, ale OK. Plus je tam klasický, jako je tam, že takový klasický, že může jako válečník. Já jsem mák, Mistrovství bouře znamená, že dělám ledový a bleskový kouzla. Pak je tam firemák, je tam válečník, je tam druid, je tam lučišník. Plus na nějakým, teď bych asi kecal, to si fakt nepamatuju, 20. nebo 40. level si můžete vybrat druhý povolání, který se vám k tomu prvnímu přidá, jako takový sekundární, a jakoby můžete si ty schopnosti a ty kouzla kombinovat dohromady. Jinak úplná klasika, akční RPGčko, chodíte, zabijíte, dostáváte zkušenosti, padají vám věci, vylepšujete si prostě svou postavičku, a myslím, že to asi je v základu úplně všechno. Na začátku začínáte pěkně pomalu, jak vidíte, já jsem teď na levelu 6, tady nahoře to je napsáno, level 6, a ta hra ještě není nějak extra akční, jak můžete sami vidět. Ale později to začne být opravdu krutý, hromady nepřátel se na vás vrhají. Co je výhoda, nebo pro někoho výhoda, pro někoho nevýhoda, já to vidím spíš jako výhodu, pokaždé když hru vypnete a zapnete, tak vlastně ve všech lokacích, vidíte tadyhle, je to takovýhle jako zašedivělý lehce, a tady to je barevný. Sice už jsem tyhle ty oblasti jednou prozkoumal, pardon, nicméně, tím, že jsem hru vypnul a znovu ji zapnul, tak se všechny potvory znova obnovily. To určitě znáte z Diablo 2, pokud jste hráli Diablo 2, tak ta funkčnost je úplně stejná. Prostě se vám potvory obnoví, jsou tady zpátky na tom levelu, vidíte, že tady jsou level 1, čili je zabijím na jednu ránu, úplně v pohodě. Takže pokud máte pocit, že vaše postavička je moc slabá a potřebujete nabrat nějaké zkušenosti, tak stačí se vrátit do nějaký nižší lokace a zabíjet potvory, na který ještě stačíte v pohodě a naberete nějaké zkušenosti, vylepšíte si kouzla, vylepšíte si postavičku a můžete se vrhnout zpátky do vyšších úrovní. Tak. Plus samozřejmě jsou tady bosové, k jednomu se právě teď za chviličku dostaneme. Bosové jsou prostě silnější potvory, které mají nějaký schopnosti navíc, mají většinou víc životů, plus vám samozřejmě můžou víc ublížit. Z bossů většinou je nějaký zajímavý loot, nebo jsou na quest, jsou tady samozřejmě klasické questy. A za splnění questů dostáváte odměny, ať už ve formě zkušeností, nebo ve formě předmětů a peněz. To je víceméně všechno, co jsme si ukázali, tady je okno postavy, okno schopností, úkoly, to jsou questy, mapa světa. Chat samozřejmě tady nemám, protože nehraju v partě, ale jak říkám, je to plně na Steamu, takže pokud budete mít nějaký kamarády, který to na Steamu budou hrát, tak můžete pařit spolu. Já jsem několikrát hrál tuhle hru v multiplayeru, samozřejmě tu starou verzi na klasický multiplayeru, neboli na LAN party, a je to super, je to sranda, je to zábavný, já bych řekl, že jako je to i dobře hodnocený ta hra, a myslím, že by se dala velmi dobře označit za následovníka Diabla 2, protože spoustu mechanik, které fungují v Diablo 2, fungují i tady, a vlastně v tom roce 2006, když to vyšlo, tato hra původně, tak spoustu lidí, kteří už jako měli nahráno něco na Diablo 2, tak přešli na ty Tankvest. Tak, já teda aktuálně jsem tuto hru včera hrál chvíli na livestreamu. Myslím, že se k ní ještě několikrát vrátím, že ji ještě úplně
neodložím. Tadyhle je jeden boss, vidíte, je fialovej, má level 5, což tady byl docela na začátku poměrně problém ho zabít. Padlo z něj nějaká zlatá věc a je na quest, já samozřejmě ten quest mám už splněný a postavy má truhlu, která je zamčená do té doby, než ho zabijete, tak je zamčená. Tak. No, takže jak říkám, já se k ní několikrát ještě na Steamu vrátím, trochu ji budu hrát, protože je to celkem fajn RPGčko, který, ačkoliv už je takhle jakoby moderní, že jako už v 3D, tak ale stále ještě pořád má takový to kouzlo těch klasických akčních RPGček v pohledu ze zhora. Čili mě baví a je to takový dobrý zpestření, že vydali tu Anniversary Update, nebo Anniversary Edition, která jde takhle úplně v pohodě hrát bez jakýchkoliv problémů a má v sobě i, říkám, když se kouknu do nastavení hry, má prostě, já teď hraju na menší rozlišení, protože hraju v okně, protože jak jsem to hrál na streamu, tak je lepší hra v okně, abych mohl se přepínat rychle na nějaký další věci, které potřebuju tam dělat. Ale vidíte, že prostě normálně mi to nabízí Full HD rozlišení a všechny možné další rozlišení, takže úplně v pohodě. Tak, to je teda všechno, já jsem vám tuhle hru chtěl jenom ukázat. Pokud nezapomenu, dám do popisku odkaz na Steam, kde aktuálně, jak jsem říkal, hraje v akci, takže pokud byste měli chuť, tak ji doporučuju. Já ji za sebe rozhodně můžu doporučit, já jsem u toho proseděl dlouhý hodiny kdysi a myslím, že ještě pár hodin teď u toho prosedím, protože je to pro mě taková příjemná vzpomínka, takový správný retro. Tak, dobře, já se s vámi loučím, mějte se hrozně moc hezky, uživíte si života, uvidíme se u dalších videí, anebo aktuálně téměř každý den od 6 hodin na Twitchi. Mějte se hezky, díky moc a ahoj!